Moje maminka dostala darem od svých rodičů takovou menší zemědělskou usedlost. Byl prostě dům, nějaké polnosti a les. Nebyla to taková usedlost, že by ten majitel měl i koně, pouze krávy a takové drůbež, vepře. Moje rodiče ten dům zbourali a v roce 1937 tam postavili jako na tom místě poslední dům, který se teda v Alojzově postavil. Je to dům popisný číslo 10, ale sotva ho dostavili, si majitel Tuhodolů, Bull Alberti, usmyslel, že vedoucí důlní dozorce nemůže bydlet tak daleko od plavidla a dolu v Alojzově, že to je nějak nedostižný, takže musí si najít, jestli to dále chce vykonávat, tu funkci, že musí být blízko buď plavidla nebo šachty. Takže moji rodiče ten dům pronajali příbuzným a odstěhovali jsme se do brané části Dolce, dům číslo 20,